Takže zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka s novou maskou. Doufám, že tentokrát už budu vzbuzovat trošičku toho respektu. Tak určitě. No a myslím si, že můžeme jít veselé dál. Každopádně děkuji moc za vaši podporu, lidi, jste neskutečně skvělí. No a myslím si, že do konce roku bychom mohli dát těch 1000 odběratelů, protože budu dělat všechno pro to, aby jsme toho už konečně dosáhli. Každopádně, co chci říct? Chci vám říct toto. Víte určitě, že teď v pondělí jsem byl na čtvrtém pokusu opravných zkoušek, víte moc dobře, stejně jako já, že prostě to hold mám s angličtinou těžké. Každopádně vy, co mě sledujete na Instagramu a pokud mě ještě nesledujete, tak bych to trošičku napravil, protože věřte mi, je to fakt výhoda, tak víte, že mi nevyšel bohužel ani čtvrtý pokus o 3 body. Takže co to pro mě znamená? Já se nechci vzdávat, protože jak se říká, nemáte se vzdávat bez boje, takže já si to prostě zopáknu. No a na základě toho mě čekají znova maturitní zkoušky, bohužel už celé příští rok, ale tak co se dá dělat? Holci, prodloužíme studentská léta a konečně budu mít status věčného studenta. Každopádně, co chci říct? Chtěl bych trošičku tuhletu tvorbu vylepšit, trošičku více pozdvihnout a doufám, že se nám to tentokrát pořádně podrží. Každopádně to dále nezdržujeme, protože Adam Kajumi nám slíbil, že nám to krásně tady rozespívá. No a já se na to nesmírně těším. Takže, jak už to možná znáte i z jiných videí, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrýho k jídlu, chill a začínáme. Mé jméno je Frajer, ale ten pravý frajer. V prvé řadě, prosím, Adame, až si budeš svoje jméno dávat, jakože je to prostě tvoje songa, tak zvol jinou barvu písma, než je pozadí, protože ta bílá na bílé opravdu vidět nejde, věř mi nebo ne, ale když dáš černou a černou, tak to opravdu nejde vidět. Prosím, pro příště. Ano, děkuji. Chci jenom žít svůj sen, chci jenom žít svůj sen, chci jenom žít svůj sen a neprohrávat. Ty jsi někdy vyhrál? Teda ne, že bych jako nějak rypal nebo něco, ale když se tak podívám trošičku zpětně na tvé kauzy, tak... No, dobré, uvidíme, co nám řekneš dál, každopádně žij si svůj sen, však to je zcela v pořádku. To tě nikdo nebere samozřejmě. Vyprávím svůj příběh, který začal jsem na musicly. Zanechávám inspiraci lidem v srdci úryvky. Nejsou to čísla, radostně má motivace milion na TikToku. K tomu léčím dětská srdce. Nemám o skutečných friends, lidi se předvádí jak showcase. Těžký oddělí, kdo je real, kdo chce jenom cloud chase. Všude vidím závist od TikToku až po gaming. Vypadám jak vypadám a nobody shaming. Ta závislá na TikToku je velice zajímavá myšlenka, protože pokud vím, tak ty jsi zrovna TikToker a Musical.ly bylo jednu dobu velice populární, takže se dalo říci, že ano, že na něm budeš skutečně pokračovat, takže trošičku začínám ztrácet pointu tohoto songu, dámy a pánové, a jsem trošičku v rozpacích, ale kdo to pořád tady vyrušuje do prčic? Pšt, tichučko, juhu. Hej ty vzadu, co to je? Schovej to. Až bude přestávka, jasné? Díky. Jedu to 7 let, TikTok číslo 1, 7 let, fact check, žádný stres, moje čísla servíruju jako fresh. Koukej na můj TikTok, jak to dávám zpět, první Čech, co má Česku, milý double check. Chci jenom žít svůj sen, chci jenom žít svůj sen, chci jenom žít svůj sen a neprohrávat. Chci jenom... Nevím, jestli se mi to úplně zdálo, ale chvilkama to vypadalo, jak se chudák nemůže trefit trošičku do toho rytmu, jak natáčel ten asi klip, tak podle mě to nikde na ulici nespíval úplně nahlas. A šlo krásně vidět, jak chudák se chtěl do toho trefit, ale trošičku mu ta pusa ujela, ale to se stává, prostě taková menší chyba, já jakožto detailista si to všimnu, možná, že někteří z vás si to ani nevšimli, takže takový můj poznatek tady k tomuto. Žít svůj sen a neprohrávat. Ty pozlata skrý
skrývaj stejně, že chci založit jen rodinu. Dva roky jsem ve vztahu, stejně na to myslím hodinu. Co hodinu jsem za dobře, s každou ex-holek si umím vážit. Posílám kytky jen tak, pak si má dovolený trávit. Vemuji kolem světa, udělám z ní dámu. Kopu za jeden týden někomu druhýmu jámu. TikTok jsem začal dělat, abych zapomněl na šikanu. Tolik lidí mě zkazí. Už jsem pochopil, proč tato songa jako taková. A OK, toto beru, tuhle tu pointu tady tohoto a prostě celkového toho klipu, už to chápu a vím, co tím chce Adamek říct a je mi jasné, že to tady chce prostě dát do toho rytmu, chce prostě to nějak tady vyzdvihnout prostě a říká tady, jak si nechce žít svůj sen prostě, že ten TikTok je závislost a kde si co si. A na tom klipu jde vidět, že nejspíš požádal svou holku konečně o ruku, což na to podle mě už čeká mnoho lidí, ne jak třeba Ondra Vlček na svou Veroničku, že jo, takový trošičku trestný čin to byl, ale nic závažného, jenom trestný čin. A samozřejmě, že Adam Kajumi už tady toto plánuje nějakou delší dobu, takže OK. Nemám s tím absolutně žádný problém. Holty, ještě abych s tím něco měl, že? Tamalo, že mám ten srdce stejtel, mě sundat, když se života někdo odejde. Chybí mi moje kočka, za tý někdo obejme. Kolikrát se stane, že mě kámoš jen tak obejde. Zapni si brikule a nabíhy a poznej mě. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. A neprohrávat. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. A neprohrávat. Chci dělat lidi šťastný, je to moje přání. Nechci se být v ringu za drobný na potkání. Inspirovat lidi, rozvíjet se bez přestání. Děkuju za svůj život při každém přistání. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen a neprohrávat. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen. Chci jenom žít svůj sen a neprohrávat. Ten Instagram na konci, OK, brášku. Každopádně, jo, proč ne? Text super, hudba super, ten kontext jako takový je super, samozřejmě nějaké narážky jsem mít musel, protože jsem frajer a já prostě můžu, kámo. Takže jako za mě, jo, proč ne? Jako pěkná songa, nemůžu nic říct, jako za mě, lajčik. Jo, ty se musíš přihlásit. Tak mi dáme like místo záznam, můžeme se tak domluvit. Takže dámy a pánové, za mě je tohle všechno z této reakce. Já doufám, že se vám tato reakce líbila, pokud ano, zanechte like, případně odběr, budu za to moc, ale moc vděčný, protože do konce roku je mým cílem dát 1000 odběratelů a jak říkám, udělám všechno pro to, abychom toho dosáhli, protože vás mám rád a tuto tvorbu samozřejmě tvořím proto, protože mě to neskutečně baví a vidím, že vás to také neskutečně baví, protože jinak byste tady už určitě nebyli. A vážím si to, fakt, vážím si to moc a děkuji vám. Každopádně, my se už uvidíme u dalších videí, které by teďka měly vycházet o něco častěji. Já se budu také snažit je stříhat tak, aby to konečně už vizuálně nějak vypadalo. Schválně mi napište váš názor na moji novou masku, jak v ní vypadám, co vlastně celkově si myslíte o této masce. Já si myslím, že tohle bude poslední inovace tohoto kanálu, protože pak už fakt nevím, jakou si mám prostě vybrat. A tady tato tím, že má nějaké ty rysy toho člověka, tak už vypadá o něco lépe. A můžu říct, že já osobně, když jsem si ji poprvé zkusil a když jsem ji v tom obchodě fakt poprvé viděl, tak jsem říkal, že tuhle masku musím mít. Každopádně, do komentářů mi napište váš názor, napište mi, co si myslíte o této krásné sonze od Adamíka a my se vrhneme už na další videjko, které teďka budu točit speciálně pro vás. Takže se zatím mějte, lidi. Hlavně ve zdraví a v dalším videjku. Čus.